Takže ahoj, já jsem Simča, a.k.a. Rybka. Ahoj, já jsem Martina a jsem radar. Čus, já jsem Karolína. Ahoj, já jsem Bára. Ahoj, já jsem Ivča. Ahoj, já jsem Pišla. Hal, živme se, jo. Štvíme se, jo. Paráďme se, jo. A nikdo na mě zajce už. Radarme se a necháme se, jo. Tak byli, až my jsme se, jo, až Takže ahoj, my jsme družina Lišek, nacházíme se na Dobřanském náměstí Tomáše Garrigua Masaryka před Dobřanskou radnicí a jmenujeme se Lišky, protože každá z nás máme nějakou vlastnost a já jsem chytrá jako liška. Já jsem rychlá jako liška. Já jsem bystrá jako liška. Já jsem zdrzová jako liška. Já jsem mazaná jako liška. Já mám liščí přizpůsobivost. A ještě nám chybí 2 členové, a to je Verča a Pončo. A ještě bych chtěla představit naše vedoucí, Řeťu a Šíšu. Jsme lišky z oddílu Bílá stopa. Dalším naším úkolem na místním festivalu bude vaření polévky. Každoročně to trénujeme na našem táboře. Trvá nám to ale celé dopoledne. Tady na to budeme mít pouze hodinu. Tak to chci vidět. Co to bude, až to bude? Česnečka. Wow. Takže to trénuji. Tak to neuvaříte. Chybí něco pod tím kotlíkem. Všechny na krouhu. Bude dobrá. No doufáme. Bude to dobrý. Jo? Nejlepší. Jsme ze střediska Zelený šíp, oddíl Bílá stopa a jsme Lišky. Až jsme z Dobřan. Dobře. No a jedeme tam za 9 dní? To je za kolik hodin? To opravdu nevím. A co tam jako budeme dělat? Závodit, ne? A společně dobijeme a získáme tu největší cenu. Oscara nebo český holova?